Ahoj, zdravím vás, miminko, a vítejte u dalších dílů Rychlovek. Dneska se podíváme na Crash Bandicoot 1, 2 i 3. Crash Bandicoot je jedna z nejlepších herních sérií na PS1 všech dob. Začala v roce 1996 a od té doby vydala desítky her, spin-offů, remasterů a přišel remaster i na počítač. No a teď už Bandicootovi. V tomto díle se podíváme na první tři hry v sérii, které jsou považovány dneska už za klasiku PlayStation 1. První Crash Bandicoot vyšel v roce 1996 a byl obrovským hitem. Hra se stala známou svou zábavnou a náročnou platformovou hratelností a svými ikonickými postavami. Hra se odehrává na ostrovech Wumpa, kde musí Crash Bandicoot porazit zlého drdného Cortexe, který ho unesl a pokusil se ho proměnit v geneticky upravenou armádu. První dílo ze série obsahuje celkem 25 úrovní, které jsou rozděleny do 5 světů. Každá úroveň je plná překážek, nepřátel a bonusových předmětů. Crash může skákat, běhat, otáčet se. Může taky sbírat ovoce Wumpa, kterému dodává životy. Po dosažení 100 Wumpa, jablíček, dostanete jeden život. No a samozřejmě Crash 1 je klasika, která stojí za to si ji zahrát i dnes. Stále je to zábavné a náročné jako tehdy. Je to skvělý způsob, jak se vrátit do doby, kdy byly videohry ještě jednoduché. No, určitě to teda. Jo, a byly strašně zábavný. To je pravda. A jak jsem slíbil, máme tu i Crash Bandicoot 2. Jmenoval se Cortex Strike Back. Tento díl Crashe vyšel v roce 1997, byl považován za výrazné zlepšení oproti původní hře a je často považován za jednu z nejlepších her všech dob. Dvojka se odehrává krátce po událostech prvního dílu. Dr. Cortex se vrátil a zhromáždil armádu mutantů, aby dobil svět. Crash se mu musí znovu postavit, aby ten svět zachránil. Cortex Strike Back obsahuje celkem 32 úrovní, které jsou rozděleny do 6 světů. Dvojka také obsahuje několik nových herních prvků, jako jsou minihry, power-upy a vozidla. Crash samozřejmě může dělat vše, co mohl v prvním dílu, plus několik nových věcí. Může například skákat do vzduchu dvakrát a používat power-upy, které mu dodávají nové schopnosti. Cortex Strike Back je vynikající díl, který je stále tak kvalitní jako první Crash. Druhý díl je skvělým pokračováním prvního dílu a je to jeden z nejlepších titulů, který vyšel na PlayStation 1, teda aspoň za mě. Crash Bandicoot Warped vyšel v roce 1998. Hra byla považována za další výrazné zlepšení oproti předchozím dílům a je často považována za vrchol série. Trojka se odehrává v různých časových obdobích. Crash musí cestovat v čase a zastavit Dr. Cortexe, který se snaží opět a zase ovládnout svět. Warped obsahuje celkem 35 úrovní, které jsou rozděleny do 8 světů. Tento díl také obsahuje několik nových herních prvků, jako jsou časové výzvy, anebo pozbírání kompletně všech diamantů a dostanete Ankh. Náš Crash má opět vše, co mohl v předchozích hrách, plus několik nových věcí. Řídit vozidla, jako jsou auta, letadla a lodě. Ovšem lodě neřídí Crash, ale jeho sestra. A raketomet, který střílí ovoce Wumpa, neboli jablíčka. Ten máte po dohrání hry, teda aspoň mám pocit. Je to s ním celkem zábava. Warped je vynikající hra, která byla poslední výbornou skákačkou na PS1, teda aspoň za nás. Třetí díl je skvělým pokračováním a pro nás taky posledním. Po tomto díle již nevyšel žádný Crash Bandicoot pod studiem Naughty Dog. V lednu 2001 Sony oznámilo, že Naughty Dog koupí a stvořili nemoc oblíbenou hru Crash Team Racing. Ale to už je na jiné video. No a pokud jste fanouškem plošinovek, rozhodně byste si měli zahrát hry Crash Bandicoot. Jsou to klasiky, které si zaslouží vaši pozornost. No a pro Frenchmakery vlastně vyšel i na počítač. Takže šup na Steam a hodit to do košíku. Doufám, že se vám toto video líbilo a retro zdar. Jo, mimochodem, like, odběr a zvoneček.